Všechny vás zdravím a zároveň vítám na mém YouTube kanálu. Moje jméno je Alana a dneska jsem si pro vás připravila pokračování našeho vánočního stromečku. Dnes tedy budeme stromeček zdobit, ozdobíme ho očima, lízátkama vánočníma, taky kuličkama a uháčkujeme si čepičku. Všechny pomůcky, protože je to hodně, budete mít napsaný pod videem. Začneme základní věcí, nebudeme povídat a hnedka jdeme na to. Úplně první bude teda vzít se akrylovou barvu, štětec a velmi, velmi malý množství barvy. A klidně si to můžete ještě otřít do nějakého hadříku, ale my budeme háčkovat a mezi tím, ať nám to teda pěkně uschne a takhle hezky to vystínujete. Ne příliš, jen tak málo, ať to vypadá jako sníh. On nám mezi tím krásně uschne. A my budeme moct dělat třeba čepičku. Já jsem ten první použel, stínovala, až když jsem nalepila kuličky a pak jsem je musela čistit každou zvlášť, neboť jsem je prostě pomalovala, tak nech nám to uschne, tak si to takhle hezky vystínujem. Já myslím, že dobrý, že stačí. Tak já ho odložím a vrhneme se na čepičku. Tak uděláte si magický kroužek. Já ho dělám na tři nitky, vy si ho udělejte tak, jak jste zvyklí. Já si dělám ještě jedno řetízkový oko, takže tam mám dvě. Nyní jdeme háčkovat do magického kroužku 6 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5 a poslední 6. Zatáhnu ta, která se neposouvá, za tu zatáhnu jako první a pak za ten konec a stáhneme. Nebudeme dělat pevná oka v čepičce, ale budeme používat označovač. Já mám 6. očičko tady, takže toto je má dírka. V první řadě máte tedy 6 krátkých sloupků, jdeme na řadu číslo 2 až 6 a budeme dělat 6 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, sundáváme označovač a tu je 6. očičko, vracíme označovač, toto je řada číslo 2, nyní si to takhle už vypoukněte, nebo ta špička té čepečky a pokračujete až do řady 6 a uvidíme se v řadě 7. Žádná pevná oka, jedete do kruhu. Jsem na konci 6. řady a jdu dělat poslední jeden krátký sloupek. Vracím označovač. Máme tedy ukončenou 6. řadu a nyní by bylo fajn, kdybyste si tenhle konec zastrkali do té špičky, protože pak se tam těžko budete vejít s dutým vláknem. Tak před námi je řada 7. a jdeme dělat jeden krátký sloupek a jedno přidání. Opakujeme, jeden krátký sloupek, jedno přidání. No a naposledy
Jeden krátký sloupák, sundáváme označováč a do poslední dírky jdeme dělat jedno přidání. Vracím označováč. Kdybyste to dělali z jiné příze, než dělám já, tak ta čepička bude malá. Kdybyste to dělali třeba z kamely, tak ta čepička nebude tak velká, budete muset použít menší háček a bude to... Já mám takovouhle přízi, já jsem ji dostala, vím, že je to 100% bavlna a šířkou to odpovídá Yarn Art Jeans, ale nevím, co je to za firmu, takže vám tam napíšu akorát 100% bavlna do pomůcek a barva libovolná, toto je jasně červená, ale barvu vám úplně nepovím. Odpovídá to barvou kamila. Toto je kamila, ale ta je tenčí a barvou to skoro odpovídá. Nicméně si budete muset najít podobnou příze, ale určitě Yarn Art Jeans bude mít. Jako šířkou to je jako džínska. Máme dokončenou sedmou řadu s 9 očičkama. Před námi je řada 8. a zde jdeme dělat pouze 9 krátkých sloupků bez přidání. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, sundáváme označováč a jdeme dělat poslední 9. krátký sloupek, čímž jsme ukončili 8. řadu s 9 očičkama. Všechny pomůcky jsme si řekli, že budou napsané pod videem. A kdybyste chtěli se jako připravit a chtěli vidět, kde jsem koupila očička, stojánek a tak dále, tak jsem pro vás natočila vánoční haul, kde vlastně jsem rozbalovala všechny pomůcky, které budu potřebovat na háčkování na Vánoce. Tudíž se doporučuji vám, abyste se na něj podívali, abyste věděli, kde jsem co koupila, nebo jsem tam rozbalovala 4 balíky. Takže budete vědět, kde to máte schánět. Před námi je řada 9. a zde budeme dělat 2 krátké sloupky a 1 přidání. Takže 1, 2 a přidáváme. Opakujeme. 1, 2 a přidáváme. A naposledy. 1, 2. Sundáváme označovat a děláme poslední přidání. Čímž jsme zakončili 9. řadu s 12 očičkama. Před námi řada 10. a jdeme dělat 3 krátké sloupky a 1 přidání. Takže 1, 2, 3 a do 4. dírky přidáváme. No a to budete opakovat až do konce. 1, 2. Tak já jsem na konci a jdu dělat poslední přidání krátkého sloupku. Vracím označováč. Dokončená 10. řada s 15 krátkými sloupky. Před námi je řada 11. a zde budeme dělat 4 krátké sloupky a 1 přidání. 1, 2, 3, 4 a do 5. dírky přidáváme. No a tak toto opakujete až k označovači.
Sundávám označováč a dokončuji poslední přidání v této řadě. Já si tady pořád nějak šlapu prostě po té příze. A v této 11. řadě už máte 18 očiček. Před námi řada 12. a 13. a zde budeme dělat pouze 18 krátkých sloupků. A uvidíme se v řadě 14. Tak pokračujte dále sami. Tak, já jsem došla na konec, dělám poslední jeden krátký sloupek, čímž jsem ukončila 13. řadu. A před námi je řada 14. a zde budeme dělat 5 krátkých sloupků a jedno přidání, ale za zadní nitku. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a do 6. očička přidáváme. Tedy 2 krátké sloupky do jednoho. No a tak toto opakujete až k označovači. Jsem na konci a jdu dělat poslední přidání v této řadě. No a už tady jenom uděláme pevné oko, jedno řetízkové, vytáhnete kousek příze. Tak já jsem si jenom navlíkla jehlu a už to tady jenom někde protáhnu a ukončím. Samozřejmě v rubové straně. Nějak si to extra nestahujte. Dělám to na dvakrát. Tak to máme čepičku připravenou. Vidíte, že je z téhle příze o něco větší než z té kamilky. Ale já té kamilky mám takhle málo a potřebuji ještě mít na ty bonbonky. A úplně jsem nechtěla dávat tmavší, i když mám ještě několik odstínů červený, ale je to stejná barva jako těch lízátek, takže jsem to úplně nechtěla jakože dělat jinak barevný tu čepici, tak jsem si říkala, je to podobná barva, sice tady je ta šířka trošku jiná, je malinko větší čepička, furt lepší větší, než mít jinou barvu. Takže pokud budete dělat z kamelky, tak budete mít malinkato menší tu čepičku, a to už jsme si říkali. Tak já už jsem vyměnila příze. Tady se vlezu pod jedno to očičko. Udělám si 3 řetízková oka a taková volná, nemusí vůbec být stažený, jo? Volný, ať máme hezky nařasený lem. Udělali jste si 3 řetízková oka a jdete za přední nitku toho spodku a tam uděláte pevné oko. Ta příze je taková velmi pružná, takže vám půjde to pevné oko hezky, nemusíte se bát. Zase uděláte 3 řetízková oka a půjdete zde do dalšího následujícího očička za tu vylezlou zadní nitku v podstatě a zase uděláte pevné oko. Stáhnete, uděláte opět 3 řetízková oka a zase půjdete dolů za přední nitku udělat pevné oko. Já jsem to udělala schválně takhle cikcak, aby právě to bylo takový jako košatý, jo? Takže z toho důvodu jsem to takhle vymyslela, protože ta příze není tak příliš silná, aby nám udělala nějaký efekt úplně chlupu, tak myslím si, že tohle to nám to jako vynahradí. No, tímhle způsobem budete pokračovat až do konce. Je to v podstatě cik-cak, jo? Ty pevná oka. Takže vždy uděláte 3 řetízkový a pevné oko.
Zase tři řetízkový a tentokrát nahoru. A pevné oko. A zase tři řetízkový a dolů. Za přední nitku pevné oko. No a tímhle způsobem budete pokračovat a ono vám to udělá takovýhle krásný vlnky. Takže pokračujte takhle až do konce a neutahujte, mějte to takový vzdušný, ať to máte hezky nařasený. Já mám čepičku takhle olemovanou, doufám, že vy taky. Tady jsem došla na konec a zde pouze zaděláte na uzlíčky. Čepka je skoro hotová. Nyní si vezmete trošku dutýho vlákna a malinko tu špičku vycpěte a samozřejmě si něčím musíte pomoct. Možná i háčkem, já mám širší tady z té příze tu špičku, takže já můžu asi háčkem. Toho vlákna nadávejte hodně, jenom takhle na tu špičku, aby se nám to takhle hezky ohlo. Jsem si tady připravila vázací drátek. Samozřejmě si do něj udělám očičko, aby se mi to nepropíchlo. A kolik si dám takhle? No. Dejte si o malonko víc, než je čepička, neboť to zastrčíme do toho stromu. Pokud chcete teda, aby se vám čepička ohnula, tak určitě potřebujete vázací drátek. No, ten strčíte takhle do té špičky, kde máte to dutý vlákno. A čepičku si vytvarujete. No. To je všechno, takhle. Teď ji nalepíme ještě bambulku. Ona tato příze je samozřejmě větší, takže tato bambulka na té kamile vypadá trošičku líp, ale dělali jsme si spolu vánoční čepičky takovýhle, takže kdo by chtěl, tak si může uháčkovat tu bambulku takhle, aby ji měl jako větší, jo? Tyhle čepičky jsme spolu dělali, dám vám někde tu a odkaz pod videjko a můžete si bambulku udělat takovouhle. Já si tam dám tuto, ať to mám stejné. No, já mám bambulku hotovou. Strom už je suchý. A teď už teda je potřeba čepičku vyzkoušet. Já myslím, že je dobrá, co říkáte. Vypadá možná ještě líp než ta kamila. Protože ta kamila je malá a ten stromček je takový větší. Tak možná, že to vypadá malinkato líp, když je takhle větší ta čepička. Samozřejmě čepičku můžete použít i na cokoliv jiného, na nějakého sněhuláka, medvídka, cokoliv jiného. Nemusí to být zrovna stromeček, ale já chtěla samozřejmě ozdobit stromeček netradičně podle sebe a je to vlastně, přemýšlím, na kterou stranu mu dám oči, a je to vlastně takový místo hvězdy. Nyní, když jsme teda v tom, tak si půjdeme nalepit ty očička a ať můžeme pokračovat dále. Asi zde.
No, oni se nám zatím přichytí a snad nějak budou držet. Tak, pokračujeme dále. Teď bychom si mohli nalepit korálky. Já je tady vysypu. No a samozřejmě každý umíte lepit korálky, takže to nechám na vás. A korálky si nalepte tak, jak myslíte, že je chcete mít. Tak já jsem nalepila všechny kuličky, doufám, že vy taky, to jste určitě zvládli, na tom není nic těžkého. Tu ho postavím a jdeme na poslední věc a to jsou tyhle hůlky, tyhle bonbonky si jdeme teďka vyrobit. A to budeme mít zalepený ruce a už je to poslední bod. Jsou teda překrásný, maličkatý, mají 1,2 cm, takže to je jenom pro lidi, kteří mají trpělivost anebo se s tím chtějí prostě pohrát tak jako já. Tu je nechám, všechny tam pak nalepím. Tady jich mám 19, tady jsem jich dala 15, takže to ještě nějak rozdělím. A teďka si s váma udělám jeden, abyste viděli, jak se to dělá. Zase si vezmeme vázací drátek. Mám tyhle kleště, vy je nemáte třeba, možná taky jo, kdo ví. Ale pokud je nemáte, tak to určitě uděláte i jinak. Jenom to takhle chytnu a malinka to ohnu. Malinka to ohnu, aby z toho byla takováhle hůlka. To je všechno. Takže jenom si to takhle ohnete. Můžete to dělat čímkoliv jiným, nemusíte dělat kleštičkama. No a vyměříte si. Bude asi takhle veliká. Můžete ještě porovnat. No, takže zhruba takhle veliká. Je to fakt malinký, je to centimetr prostě. Beru si poslední tady zbytek té kamelky červený. Já jsem ty lízátka dneska pro vás připravila asi 5 hodin, možná díl. Ale mě to nevadí, mě to hrozně baví. A je to fakt takový relaxační, nemusíte u toho nějak přemýšlet. Zase si beru to lepidlo. Já ten strom musím dát dál, abyste to viděli. Zase si beru to lepidlo. A teď budete mít zalepený ruce a to se prostě s tím musí počítat. To pak vožmolíte. Tohle lepidlo Gitterman je právě vhodný na lepení kamínků, ale i různých takových dekorací. Ono to funguje stejně jako tavná pistole, akorát s tím rozdílem, že to déle schne o trochu déle a tím pádem s tím můžete ještě manipulovat. Tak si tam dáte to lepidlo, teď to přesto chytnete i přes to lepidlo, který cítíte nyní na prstech. No a teď to takhle zatočíte toho směru, co jste to tam nalepili. A takhle to jak kdyby už molíte, jo. Ono se to přilepí. No a teď budete točit na druhou stranu. Tady nemusíte úplně až do konce, ale můžete, jak chcete. Ona tam přijde ještě ta bílá vrstva. Když už jste takhle jako na konce, tak si to ustřihnete. Zase si vezmete lepidýlko. Říkáme to, je to práce, není to nic, co by bylo. Budete zalepený a chce to pevný nervy, čas, klid, takovýhle věci se nedělají rychle. Na rychlost je určitě nějaký jiný hobby nebo sport, ale tohle to je určitě na pomalý. No a zase to zatočíte, že jo? Nic víc. Hotovo. Teď si vezmu bílou kamelku.
A zase jdu napatlat tady lepidýlkem ten konec. Ono to lepidlo leze ven, takže ho musíte vždycky zadělat. No a uděláte to stejné. Se to chytnete rukou. No a nyní už nepůjdete tak poctivě, ale půjdete takhle op. Zase s tím zatočíte. Někde vám to může přesahovat a nepůjde vám to přilepit, tak to můžete kousek ustřihnout. No a uděláte op. Tak tady už jsem na konci. Zase beru lepidýlko. A zase si jdu zalepit tady prsty. To už molíte do toho směru, do kterého jste to točili, aby se to hezky přichytilo. No. A bombonek je na světě. Je hotový. Takhle. No a tímhle způsobem si uděláte všechny. A my jdeme nyní nalepit na náš stromeček. Tak, takhle máme stromečky hotový. Tohle je ten, co jsem dělala teď. Nakonec jsem tam dala všechny ty bonbonky a tady jich je míň, takže budu muset ještě tak 5 jich budu muset ještě vyrobit. Tady mám trošku větší tu čepičku, což mi přijde, že vypadá malinko hezčí, ale nevadí, jinak jsou stejný. Budu ráda, když se se mnou podělíte o vaše fotky a výtvory na mém Instagramu, o stromečky nebo o cokoliv jiného. Dám vám odkaz pod video a někam tady nahoru. A dejte mi prosím like, budu moc ráda, moc mi to pomůže. Už nám chybí velmi málo, aby jsme měli 1000 odběratelů a splněný 4000 hodin shlédnutí, což znamená, že spoplatním můj kanál po roce, kdy pro vás háčkuji zdarma. Moc mi to pomáhá, že se na mě díváte a že mě lajkujete, komentujete. Jsem vám za to velmi vděčná a budu ráda, když mi konečně začne ten kanál i něco vydělávat, alespoň na ty příza. Mějte se hezky a ahoj!